tebe, co tady zase děláš? Čerte nesu, čerte buď hodný. Co ty děti chudáci, jak to mají teďko těžké a rodiče, ježiš, ani nemůžu. A ty tady takhle strašíš. Ne, to není strašení. Tak, čerte, víš co? Místo tohohle co kdybys nám zaspíval nějakou písničku? Nezaspívám. Nebo básničku? Ne. Určitě nějakou umíš. Čertovskou, čerte, nenech se prosit. No výborně, tak spust. Skákal čert přes oheň, přes hromadu hrošti, šel za ním Lucifer s natažerou pěstí. Čerte náš, co děláš, že jsi tak vesel stále, oheň mi hoří furt. A tak skáču dále. Ale to byla pěkná. Labi. Já ti zatleskám. Dobrá, čerte. Vidíš, že to šlo. A co vy děti? Umíte taky nějakou písničku? Já si odměru. Anděli, dobrá. Zkus najít nějakou odměru. Čerci to zaslouží. Za tu písničku ti tady dám pytel uhlí, aby ti krásně hořel oheň. Jenom se zasne. Děti, a vy taky, když se naučíte nějakou básničku nebo písničku, tak vám určitě nějaká odměna doma přistane. Ale musíte nám slíbit, že budete maminkám a tatínkům doma pomáhat. Hezky nebudete zlobit. Honzik, uklízet pokoj. Stírat, uklidit hračky. No a Anička, ta se bude určitě líp učit a bude sama od sebe psát úkoly, že jo? Tak jo. Děti, a zaspíváte si s náma ještě jednu písničku? Černý strach, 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 černý